Ahoj děti, na straně 34 pokračujeme druhým cvičením. Před druhým cvičením je pergamen, na kterém je napsáno, jak narýsovat úsečku AB. Tak na to se nejdříve podíváme v animaci. Jak narýsovat úsečku AB? Tak k rýsování si určitě vezmeme pravítko. Pomocí pravítka narýsujeme přímku. Takže Přesně podle pravítka, nesmí to skákat, přímá čára, přímka. A na tu přímku na přímce vyznačíme krátkou čarou krajní bod úsečky A, protože rýsujeme úsečku AB. Takže nejdříve jsme narýsovali jeden krajní bod, a nyní na přímce vyznačíme krátkou čarou druhý krajní bod úsečky B. Tak. Takže krajní body máme. No a narýsovali jsme tím pádem úsečku AB. Takže podle pravítka přímá čára, jeden krajní bod, druhý krajní bod, no a úsečka AB je na světě pojďte si to vyzkoušet do druhého cvičení. Zadání k řešení následujících úkolů použij sešit na Takže žádný linkovaný, nelinkovaný sešit, kde máte určitě podložku. No a pustíme se do části A. Narýsuj pět různých úseček a sám si je označ a popiš. Dobře, máme narýsovat pět různých úseček. Takže si beru pravítko tak, a ostře ořezanou tuškou rýsuji přímku, na které vyznačuji krajní bod A a druhý krajní bod B. Narýsoval jsem úsečku AB. No a jaká je tady vaše příležitost? Třeba si vyzkoušet, že ty úsečky se dají rýsovat i takhle svisle. Takže si dáme pravítko, narýsujeme přímou čáru, teď záleží, jestli jste leváci nebo praváci, z které strany rýsujete. A když máme tu přímou čáru, přímku, takhle svisle, tak pozor ne, že tam budou takhle ty čárky, které vyznačují ty krajní body. To musí být pěkně křížek. No a také nenakláníme písmena, takže třeba krajní bod M a druhý krajní bod N. Narýsoval jsem úsečku MN, no a nyní si to ještě vyzkouším takhle šikmo na jednu stranu. Tak pojďme na to. Tak a zase takhle ne, takhle krajní bod O krajní bod P. Narýsoval jsem v úsečku OP, no a ještě bych to mohl narýsovat takovýmhle způsobem tímto směrem, tak ano, krajní bod K krajní bod. L, no a to mám jednu, druhou, třetí, čtvrtou, ještě pátou, tak nějakou kratičkou, takhle, třeba úsečka UV, UV. Tak tohle je moje řešení, takhle to narýsoval ještě někdo další. No a vy to narýsujete samozřejmě sa, samostatně. Takže prosím nyní si přerušte video, narýsujte pět různých úseček. Samostatně si je označte a popište, a až to budete mít, tak video zase puste a podíváme se do části B. Výborně vše narýsováno, pět úseček popsáno. No a část B pokračujeme. Narýsuj dlouhou úsečku AB a krátkou úsečku CD. Dlouhou, čili asi delší než ta CD, protože ta má být krátká. Tak to asi uděláme společně hnedka. Takže jedna bude dlouhá. Tak, přímá čára. Daleko od sebe krajní body, no ale vy můžete mít klidně stejně dlouhou přímou čáru, ale můžete na ní vyznačit tu krátkou úsečku CD, protože ty úsečky jsou pouze to, co je mezi těmi body. Takže takhle je to vyřešené, tady je jejich řešení, můžete to narýsovat i takhle vedle sebe, no a v tuto chvíli, prosím, dejte se do práce a ve svém sešitě ještě narýsujte část B.